OK lidi, omlouvám se, ale ve videu hodně mluvím o tom, že webka, všechno webka. Ale teď jsem zjistil, že teď jak mám ten, vlastně vy to možná ani nevíte, ale mám Huawei P9 Lite 2017 a tam mi prostě nefunguje, tam mi prostě nefungujou to, že do Buffer Directoru můžu hodit prostě jiné video, které tam bude v rohu, takže asi tak. Takže to budu stříhat v jiných programech, ale aspoň tady v tom prvním, možná i v tom druhém videu z tohohle Eurotracku nebude zatím webka a v příštích videích už webka bude. Jinak chtěl jsem říct hlavně ještě to, že já jsem to nahrával všechno dohromady a nahrával jsem to prostě všechno jedno video za druhým a proto prostě to tady nebude, jo. Takže jo, uživejte si dál video a ještě jednou se za to omlouvám. Ještě jsem hodně mluvil o tom, že ve videu prostě, že minulé video, jako jo, že jsem točil ještě jedno video a tam se mi zase nenahrával zvuk ani tak, vlastně ani z mobilu, ani z počítače, ale teď už mi to funguje. OK, takže jo, doufám, že si užijete tohle video, já se zatím s váma rozloučím a uživejte si to. Čus! Zdar zde, vítám vás u nového videa a dneska tady máme druhý díl ze hry Euro Truck Simulator 2 Mody. Pojedeme s touhletou krásnou skány Streamline Topline a teď už se teda přesuneme rovnou. Tady máme tady tu Streamline skány. No a vezmeme si rovnou zakázku. Minule jsme vlastně byli tady, ale já jsem si tam nekoupil garáž a rovnou jsem si přehodil skány. Tak zachránilo mě, že mám garáž tady v Jönköpingu. Aspoň, že to, takže tak. Pardon. Pojedeme někam, kde jsem ještě nebyl. Byl jsem v Londýně, ale furt sakra, tam se mi jedna chce. Já chci někam třeba do Stockholmu. Jestli to něco je. Ale do Prahy. Ale to zrovna nechci. Vetras. A to je z Area Food. Ale tak to bych mohl asi. Tak se projedem proto. Aha, počkej, tak to ne, ale. Tak to ne, tak to zrušíme tuhle zakázku a vezmeme si jinou teda. Ale rychlou. Ale možná si vezmeme si asi externí zakázku. Protože já bych chtěl jet prostě do toho Stockholmu. Jo, tady by měl být ten nejkratší, takže... Aha, tak to zrovna... Jo, tak tady jsou asi ty nejdelší. Takže počkej, cena za vzdálenost. Tak. Lol, tam bych zrovna chtěl si jet, ale zrovna s tím nemůžu jet, protože přece jenom mám tu krásku mojí. Tyjo, tak Linköping. To je kousek. A tak mohl bych to vzít. Lepší než nic. Aspoň to bude kratší epizoda, než ta minulá. Protože ta minulá měla kolik? To mělo 20 minut, tak tohle by mohlo mít aspoň takových 10. OK, takže aspoň, že toto. Jo, to je přímo naproti, jo. Já se tady neotočím. Ale jo, točil jsem se. Krásně. Tady? Počkejte, jo, tam je. Už to vidím na mapě. Tady je to vyjíždění úplně husté, takže se mi to hrozně líbí, tady ten supermarket. Tady jsem nemusel dávat blinker. Ale dobře.
Tak. Až. Jo. Aha, my máme zrovna takovýhle návěs, takový pidi. A tak to snad nevadí. No, to mě vůbec nevadí. Aspoň něco si odvezu. Jinak asi se ptáte, co, jak je to s AIčkama. A tak. Což je úplně největší na prd, protože když se podíváte, tak normální taháč má prostě jenom tady podsadě nějak, jo? Na tom obrázku. Takže mně už se stalo to, že prostě jsem jel a ten týpek do mě vjel. Prostě přeze mě vjel a pak se rozbil, jakože prostě se zastavil a začal blikat. Takže už se mi to stalo, takže prostě je to takhle s tím. A tady 70. Kýpečka. Takže jo, tady budeme rovnou sjíždět na dálnici. Nice. Já ho pustím. Jeď ale. Jo, tak dík, no. Ty jsi dělal rovně, tak to mě mohl pustit. Teda to jsem ho mohl pustit. Dobrý. Sorry. Ty, tady jsem se nějak rozjel. No jo, tady. Že jo, kamion, ten jede pomalu. Tak. Máme ten pomatis. Okej. Já nemám světla, že? Tu. Sakra. Oh shit, teď jsem trošku přejel do pruhu. Hele, tady máme tu, tak tady zastavíme a nějak to fotnem. Čekat, já to fotnu i... Čekat. Tak. Fotostudio. Tu, hele. To jsem si všiml. What? Já tady nemám tu. OK, guma nevadí. To je ještě v cajku. Možná jsem to tam dal schválně, ale už si to nepamatuju. Ne, to určitě ne. Nejsem takový blbec, abych si to nepamatoval. Tak, tady to tak fotnem, jak vyjíždíme sem a pak to zastavím. Pak tam zastavím a dám to tam. Ale tady jsem si všiml, že tady je 70. Tak. Pak jednu z nich vyberu. Jinak všimli jste si, že to mám prostě trošku jinak udělané. Tady i ten bok, to kolo, že ho nemám to otáčecí, ale mám ho takovéhle. Tak. Nevím, co to D znamená, ale... Je to na obou, takže asi tak. Tak, to bychom měli. A já to pak nějakou z nich vyberu. Ty, otočíme 10 minut, takže to asi stihnu. Ještě takových 5 minut pojedem, takže to asi udělám jako jeden díl. Co se trošku nedívám na tachometr. Tak. Jinak jedu tu poprvé, jak můžete vidět. Prostě nemám toto objevené ještě. Jo, tady nic nemám objevené. Toto jsem chtěl vždycky prostě objevit a hlavně jsem chtěl nějaký náklad ve Skánie. Jako já chci ve zóně
prostě ty tahače, jo, ale teď, když už mám tady ten mod, tak se mi moc do toho nechce. Hele, už budeme lidi vyjíždět. Oh, hele, tak tu je letadlo, tak to si vyfotím. To si vyfotím, to se mi páčí. Tady máme nějaké letadlo, jo, jak vidíte. Jinak zjistil jsem, že tam je zvuk, takže v tom minulém videu. Tak, tady. V tom minulém videu jsem říkal, že tam asi nebude zvuk, ale je tam, takže. Čekat. Intenzita rozmazání. To nejde, víš? Nejde jít sem. Ty kráso. Tak to je hustý. Tam oříznu a možná to tam aj dám. Jako jenom tady tohle asi. Tam dám. A to stačí. A nebo víte co, lidi? Já to zkusím fotnout aj s těma letadlama. Tady z nějakého dobrého úhlu a i ten kamion. To bude hustě vypadat. Tak to tam dám a tady někde máte asi letadlo a tu jsem někde já, jo. Dejme tomu. To jsem někde jak dělám. Třeba. Já nevím, jak to tam vypadá. Ale je to samozřejmě cool. Jinak, Syneček říkal v jednom videu, že se chystá nové DLCčko. A že by to mělo být Balkánský poloostrov. Teda, ne. Že to vypadalo, jak kdyby to byl Balkánský poloostrov. Ale pak, unikly prostě fotky, že co se chystá, jakoby a bylo tam jako Lutyšsko a Litva a tak, prostě tady tyhle ty státy, jo, že prý tady tyhle ty státy a i část nějaká Ruska, jo, že by měla přibýt, ale že jo, tohle to z češtiny ještě ne, ale prostě tady odsaď toto je tady, počkat, takhle. Teď bych kecal. Takhle. Tak toto celé, co jsem teď jakoby odříznul, že jo, tady. Prostě už tady a tady. Toto je prostě potom už DLCčko, jo. Krása, kolik jsem si to přidal hodin. Hop. Tak. Takže asi tak. Protože celé to Polsko skoro je v DLCčku. A nevím, jak by se tam dostal. Nevím, jak by se tam dostal, jakoby, jak by se tam ti lidi dostali. Jo. To prostě je DLCčko, takže. Možná ten Gdaňsk není, jo. Já to DLCčko mám a proto teď přesně nevím. To asi vám došlo, že ho mám, když jsem vám to ukazoval. Tady je 50, okej. Okay. Ej kámo, nevidím žádné semafory, začíná to být dobrý. Jinak já tady moc nejezdím v tom, jako jezdím, ale zase hodně málo tady bývá zakázek třeba prostě do jiných měst. Do jiných měst, jakoby v tom Švédsku a tak. Jako bývají tu, ale třeba do měst, které už jsem objevil a tak. Takže proto to moc teď nehraju a hraju spíš jiné ty země. A hlavně hraju jiné země, protože hodně teď hraju multiplayer. Oh. Tak, jsem zastavil. Což je dobře. Jak tady vidíme. Jak je to spodem připojený.
jo. Linköping. To je jak Linkin Park. Dáte pryč to opíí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 í
Já tady jedu, ale. Já to neotočím. Sokra, já jsem v blbě. Tak, dobrý. Tyve, proč tam jede? Vidí, že tam jedu. To absolutně nechápu. Jo, tak tam se mi zajíždět fakt nechce. OK, takže to by bylo ze všeho videa už všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Nezapomeňte dát like, napsat nějaký pěkný koment. Sdílejte tohle video, já se s váma už rozloučím. Mějte se fajn a čau.